Dobrý den, dnes vás zavedu na zříceninu hraběcí kaple. Hraběcí kaple, lidově zvaná Čertova kaple, se nachází na východním úpatí Jánského vrchu, jihozápadně od zámeckého areálu u lesní cesty. Je to nedostavěná pohřební kaple rodu Lobkoviců poblíž zámku Jezeří v okrese Most v Krušných horách. Autorem barokní kaple byl vídeňský architekt Andreas Altamonte. Výstavba začala v roce 1753, ale nikdy nebyla dokončena. Stavební kámen byl dovážen z kamenolomu na Salesišové výšině mezi Loučnou a Osekem. Střecha kaple se opakovaně zřítila a stavbu provázaly finanční těžkosti, což vedlo k jejímu opuštění. Podle pověsti zůstala kaple nedokončená kvůli smrti stavitelů. Majitel zámku Jezeří Ferdinand Josef z Lobkovic chtěl vybudovat kapli s trnem z Kristovy trnové koruny, ze které se stalo poutní místo. Během stavby jej však usmrtil padající kámen. Jeho bratr Oldřich Felix z Lobkovic ve výstavbě pokračoval, i on byl však smrtelně zraněn stromem pokáceným na stavební dříví. Klembu kaple zničil ďábel v podobě velkého černého jelena. Nikdo z rodiny Lobkoviců se pak již nesnažil ve stavbě pokračovat a kaple zůstala nedokončena. Trn z Kristovy koruny byl nakonec na zámek Jezeří předán, ovšem ztratil se po druhé světové válce a podle legendy je prý stále ukryt na zámku Jezeří. Stavba bez střechy s okrouhlým půdorysem a předsíní má zachované pouze oborové zdi. V sousedství kaple jsou uloženy sloupy, ze kterých měl vzniknout protikus. Na počátku 21. století byly pozůstatky kaple volně přístupnou ruinou se zničenou střechou, prolomenými stropy a zničenou fasádou. Podle kontrol z let 2012 až 2014 stav této kulturní památky ohrožené vegetací a vandalismem zůstával nezměněn. Kaple je od roku 1963 chráněna jako kulturní památka. Nedaleko hraběcí kaple je postavena výklenková kaple. Tato malá barokní výklenková kaplička byla vystavěna někdy kolem poloviny 18. století. Dle pověsti byla kaple vystavěna na místě, kde strom spadl na majitele zdejšího panství Oldřicha Felixe Lobkovice.